že bychom je chtěli týrat nebo trápit, ale tak to se vlastně dravci uvazovali už od vzniku sokolnictví. Sokolnictví je již zde přes 4000 let. A je to vlastně starý způsob. A poté, když takový odel mořský je dospělý, tak má ocas sněhově bílý, zobá celý žlutý a hlavu má o něco světlejší styl. A nejbližší příbuzný odla mořského je orel bělohlavý. Ale i ten orel bělohlavý... Samci jsou vždy o 1/3 menší než samice. Takže samec orla mořského váží od 3 kg do 4, samička váží od 4 do 7. Tak a takový orel mořský k svýmu životu potřebuje velké vodní plochy, kde třeba... Teďka až poletí, tak nás všechny vohodí, ale už... Lipe! Tak to nebude hustý, já chtěl dovidět na mnou. Lipe! Honda. Jo, k nám. Takže tímto posledním letem našich dravců končí letové ukázky. Já doufám, že se vám naši dravci líbili a že se zase někdy v Zoo Jihlava setkáme. Díky za pozornost, hezký den, nashledanou, ahoj. Děkujeme.